Tak já nevím, jestli to můžu rozbalit já. No, děti na to mají velikou zásluhu, ale největší zásluhu má teda pan učitel Samec a pan ředitel taky, protože jste to posílali dohromady. No, tak my si toho strašně moc vážíme, že už jsme taky nedlouho. Dobrý, jo. Byla jsem já věděla, že to zvládnu. Tak, počkej, něčem to musíme rozříznout. No tu obálku mi pak dáte. To zase tak nedramatizoval zase. A jo. Tak další, šobřezej. Trošku vychází baterka. Aha. Tak. Stačí. Další. Ne. Tak. Musíte to víc naklonit, také to rozpydláte. Všichni vařili. Je to. A ty dneska neřezala. Řezala. Jo, a Michalka řezala. To ještě není. Jo, ještě. Bydlej. No, protože jak je šikovná. No, dělají, když se dořízni to. Pilou řezej. Ne, musí jako... No, pižlat pilou. No. Tak. Tak komu, kdo to otevře? Paní učitelka. Tak všichni, všichni. A ne, aby se to roztrhali. Jo, máme to. To vidíš tady? Ještě máme něco? Ale není tady vůbec nic. Ještě tady je něco. Je to Aha, je. Koukněte se. Žákům ZŠ a MŠ Sedlice s poděkováním za krásné video. Tak tomu děkujeme my. Pan Pavel. Je jako to je dojemný, ale opravdu. No jo, mě taky. Mně se úplně stalo. Tam už nic není. No to je krás.